skupina, taneční skupina orientálních tanců, předvedám Flamengo a její jméno, jak asi všichni víte, Farida. Ať se vám líbí. El sol te baja a la playa, la playa se va en el sol. El sol te baja a la playa, la playa se va en el sol. El sol te baja a la playa, la playa se va en el sol. Compra amigo, elo, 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 compra amigo, elo. Un día yo me bañaba y aquí cerca de mí una chiquita bonita que parecía feliz. Un día yo me bañaba y así cerca de mí una chiquita bonita que parecía feliz. Compra amigo. Esta bonita que estaba de vacación, yo la cogía de un brazo y me escapó con ilusión. Una inglesa bonita que estaba de vacación, yo la cogía de un brazo y me escapó con ilusión. Dos flamingos, elo, dos flamingos. El sol se va a la playa, la playa se va en el sol. El sol se va a la playa, la playa se va en el sol. El sol se va a la playa, la playa se va en el sol. Dos flamingos, elo, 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 dos flamingos, elo. Farida a jejich rozpálené Flamengo. Děkujeme. Přidáte ještě něco? Děkujeme mnohokrát. Těšíme se na další vystoupení. Já myslím nejpozději za rok, že se tady sejdeme a to už určitě nebude pršet. Sledujeme doprovodný kulturní program, který uvozuje start třetí etapy mezinárodního silničního cyklistického závodu okolo jižních Čech. Ten závod bude startovat tady na Sadech ve 13 hodin přesně, úderem 13. hodiny starosta města stiskne spoušť, padne startovní výstřel a téměř 160 závodníků z 27 týmů se vydá na třetí etapu letošního 6. ročníku závodu, etapu, která měří 152 km a vede samozřejmě různými oklikami a náročnými obezličkami do Nové Bystřice, kde závodníky na náměstí, tam jim přivítáme zhruba kolem 17. hodiny, možná o něco dřív. Uvidíme, jak jim to pojede. Včera ta rychlost té včerejší etapy, průměrná rychlost byla 41,6 km. A to už můžeme přivítat soubor, který se připravil, těší se na vás, my se těšíme na ně. A není to nikdo jiný než dětský rytmický orchestr z Jindřichova Hradce, který má krásné svahilské jméno. To jméno tady bude ještě několikrát citováno. Hakuna Matata. Já přepojím na pódium a dávám slovo
vedoucímu souboru Romanu Džekovi Urbanovi. Takže krásné odpoledne, my jsme moc rádi, že se můžeme zúčastnit. Počasí nepřeje, my zkusíme bubnovat tak, aby se to trošku ještě otevřelo, ta obloha, a bude, aby se cyklistům dobře jelo. A začneme, přátelé, můžete se rovnou zatančit, protože začneme valčíkem. No parádní. A teďkon, přátelé, když se tady tak zkusíme trošku se, zapojíte se s námi, co? Jste tady připraveni? My vždycky něco zaspíváme a vy to po nás opakujete, jo? Velenice. Připravenost, jo? Zkusíme to. Kdybyste nerozuměli do slovům, tak to vůbec nevadí, že jim nebudete rozumět. Slova jsou vymyšlený, nic neznamenají. Je důležité to, že si společně zamuzicírujeme, takzvaně. Takže to zkusíme, jo? My něco předspíváme, vy to zopakujete. Jdeme na to. Thank you.
krásně jste zpívali. Nevím, jestli to bude Velenický teda, ale tady vidím Hradečáky s náma, superový. Tak Velenice, nenechte se taky to jako zahambit. Tamhle krásný mladý děti vidím, mladý lidi. Neviděl jsem ústav otevřený, ne co? Úsměv nádherný. Sakra, tak teď budeme hrát písničku, připravte se opět, jo? Ruce teď budeme potřebovat. Ty dešníky, tak budete tleskat s dešníkama, jo? Budu vidět, jak se ty dešníky hejbou, doufám, jo? Další písnička se jde Kamanavali pomlčkali. A tam to tleskání, tady mládežníci, chci vás vidět taky, jo? Pořádně. A vás vzadu s dešníkama taky. A to, můžete dešníkama dělat, jo? To bylo to bude superový úplně, tak jo. Úžasný, tleskání, krásný, dešníky, výborný naprosto. Konečně se to rozjelo tady v těch Velenicích. To je parádní atmosféra, tak to má být. Tak si dáme píseň, třeba Tajko. Thank you.
Hakuna Matata. Dětský rytmický orchestr z Jindřichova Hradce. Děkujeme moc za vystoupení. Všecko se nám pomaličku už připravuje k představení závodníků, ale než se tak stane, máme tady ještě poslední bod našeho kulturního programu a to je vystoupení sportovního klubu Aerobic Team Lena z Jindřichova Hradce. Je to vystoupení velice příjemné, já bych připomenul, že tento sportovní klub působí v Jindřichově Hradci přes 17 let. Formule 1 už je tady vidím nastoupené, takže Formule 1 choreografie Martina Průchová a Eva Kluzáková. Podívejte se, jak to dovedou s těmi svými speciály rozjet. Děkujeme za perfektní vystoupení a následují, jak už jsem předeslal, sladké cukrové pusinky, choreografie Kristýna Látová. Je to kategorie 8 až 10 let. Tak, jsme si řaděni připraveni. Můžeme. Choco, clap, clap, choco, choco, clap, clap, everybody say it.
Tak to byly sladké cukrové prusy. Tohle Zbigner, Chris Sarensen, Andreas Nielsen, Tobias Kopstad. Další tým, který vidím, je Amplat BMC z Rakouska. Jeho barvy hájí Rob Koršec, Marek Čásenský, Jan Filler, Tomas Umáler, János Pejkán a Andy Pajac. Takže to je tým Amplat BMC, který se právě teď podepisuje. A další borce, kteří nám nastupují, vidím švýcarský národní tým, který se nám taktéž představí, to znamená ve složení Robin Fridevo, Justin Paros, Frank Paše, Niko Selati, Jel Shooter a Cyril Thierry. Takže to je švýcarský národní tým. Dále pak borci z Adriamobil, ze Slovenska, Gorac Per, Radoslav Rogina, Dušan Rajovič, Žiga Horvát, Žiga Grošlej a Jon Božič. Takže slovinský tým Adria Mobil. Děkujeme za potlesk a rozhodně zmínku zaslouží turecký národní tým, který nastupuje ve složení Ahmet Orken, Nazim Baric, Muhammed Atalay, Butman Esgrüt, Ahmet Akdilek a Omur Balkan. Takže to byl turecký národní tým. A já se podívám, zda je to všechno, či nikoli. Kdože nám to chybí? Hodně, hodně, hodně. So the call for the teams, make sure that you sign the papers. Všechny týmy je nutné, aby podepsali startovní listinu. Do startu dnešní etapy nám zbývá něco málo přes 10 minut. Jestli mě můj chronometr neklame, je to zhruba 13 minut, 13 minutes before the start is given. Dalším týmem je náš český tým Elkov Outdoor Cycling Team ve složení Tomáš Bucháček, Josef Černý, vicemistr republiky z letošního roku, Alois Kaňkovský, mistr světa v Omniu, Jiří Polnický, Michael Kukrle a Pavel Česlik. To znamená náš český tým z Hradce Králové Elkov Outdoor Cycling Team. Tak, a jakmile si Alois Kaňkovský vyjasní s rozhodčími, jak to včera bylo na té nulté prémii, tak dámy a pánové, ještě jednou váš potlesk patří Elkov Outdoor Cycling Týmu Česká republika. Další borci, které přivítáme, je italský tým Cycling Team Friuli. Tito italští borci jsou taktéž tradičními účastníky závodu v okolí jižních Čech. Mattia Bias, Mattia De Marci, Massimo Orlandi, Matteo Donega, Alessandro Pesot a Nicola Venceruti. Dámy a pánové, toto je Cycling Team Friuli Itálie. Takže tohleto italské gesto, kde borci se drží okolo beder
Takže Cycling Team Friuli Itálie. Tak samozřejmě další velmi zvučné cyklistické jméno Leopard Pro Cycling Lucembursko. Dámy a pánové, tento tým nastupuje ve složení Jan Barkov, Alexander Krieger, John Mandryš, Axel Nomela, Simon Rekita a Luke Rayton. Dámy a pánové, Leopard Pro Cycling Team Lucembursko. To jsou oni, to jsou borci Leopard Pro Cycling. Další věhlasný světový tým Astana City z Kazachstánu. A borci čekají, nahlíží, zda skutečně všichni sem dorazí, ale to nevadí, mohou se jít i tak podepisovat. Takže vypadá to, že čekají skutečně, až budou kompletní, tak jak to má být, tak aby dostáli protokolu. Takže ještě několik vteřin. A tak, jak vidím, tak už někteří borci netrpělivě stojí na startu v první řadě, na startu dnešní etapy. Takže ale pojďme na pódium. Astana City ve složení Galim Akhtemetov, Jurij Natarov, Vadim Pronisky, Maxim Satlikov, Georgi Sutén a Dikumahed Ulisbájev. Astana City, Kazachstán. Tak já se zeptám sudích, zda máme podepsáno, nebo jestli čekáme na některá čísla, které případně vyhlásím. Takže číslo 13. Number 13, Marco Friedrich, VSA Green Life, needs to sign the papers. VSA Green Life, Marco Friedrich. Marco, Unterschrift, bitte. A ještě někoho? Takže vypadá to, že to je jediný borec a já pro... A ještě číslo 17, number 17. Nummer 17, Stefan Kolb. Ein Unterstrich, ohne Rennen. Nevím, jas hajka, starý. Já předávám slovo tady mému kolegovi Tamislavovi, který vám způsobí. Jsme rádi, že se povedlo vše zorganizovat, zatím určitě obrovský kus práce organizačně, třeba zajistit všechno, aby kvapilo na 100%, a my jsme rádi, že jsme mohli tomhle domů všemu pomoct. Zdravím především závodníky, protože ti jsou tady bez ohledu na počasí ve 100% účasti. U diváků to možná úplně tak není, ale myslím, co kdyby to počasí se stále rozloučilo, to dobré počasí se stále rozloučilo včera 18. hodinou, takže díky vám, kteří jste přišli závodníky podpořit, podívat se na start a bez ohledu na to, jestli zmoknete, nezmoknete, tak budete fandit. No a já mám samozřejmě jeden dotaz, podobně jsem vznesl včera primátorovi Českých Budějovicích, tak i pro vás, pane starosto, co vy a cyklistika? Tak já jsem hodně sváteční cyklista, toho mám rád, ale letos jsem ho vytáhl hodně pomálu a chystám se na to, já si myslím, že to září bude nejen teplé, tak aby
se u toho vystěčení se zaplotil, takže určitě mě to čeká a baví mě to. Tak to jsme na to myslím zhruba stejně a stejně časem skončíme na těch elektrokolech, já to vím, ale zatím pořád dobrý ještě. Tak čas nám ubíhá, já bych jenom připomněl jednu důležitou věc. My jsme ještě nelosovali, nestihli jsme to, budeme losovat prosím vás po odstartování závodu. Takže nerozprchněte se, vydržte, budeme ještě losovat ty věcné ceny, to je otázka 5 minut. Takže jakmile závodníci odjedou, tak já se vrhnu na pódium a kdo máte ty kupony z občerstvení, neutečte, budeme losovat a 3 z vás vyhrajou ty zmíněné věcné ceny. A jede se přes několik prémií až do Nové Bystřice, kde budou závodníci kolem 17. hodiny. Uvidíme, jak to dnešní počasí ovlivní tempo, ale včera dala rychlost vynikající. Průměrná rychlost 41,6 km, to my jezdíme akorát z kopce a to ještě s hlízou v očích. A to je tady prosím pro tyhle borce normální průměrná rychlost. Vidíte si ty parádní návleky proti vodkosti, kterou mají také na své cyklistické obuvi, na svých šipotoknách a vůbec, jak jsou závodníci vystrojení a připraveni pro ten celý závod, který se jede v tomto nepříjemném počasí a to je pro ně celkem běžné, protože jsou na to zvyklí. 2 minutes to go! A přátelé, až se odstartuje, zapozbuzujte, ať je tady trošku atmosféra. Sice prší je chladno, ale já myslím, že si to ty pisty zaslouží. 1 minuta do startu. 1 minute to go. Hlavně si dejte bacha na tu zrcátku. Já uteču potom. Oni nejedou hned, ne? Jedou hned. Ale jsou těžké. Kam chvátají? A poslední minuta před startem. Slavnostní okamžik. Pro nás, pro všechny, pro české velenice rozhodně také, protože cyklistika je nádherný sport a na této úrovni to je prostě paráda všech parád. Sledujeme samozřejmě fotbalový